Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z Palie. V předminulém videjku jsme si stavili červí farmu, kterou dneska budeme potřebovat. A podíváme se, jak vypadá červí farma po pár hodinách. A já už jsem teda několik kusů vlastně vyndala, už jsem dokonce i několik trusů třeba prodala. No a dole si můžete všimnout, že mám takovou skromnou zásobičku červíků. Ty budeme dneska potřebovat, protože budeme doplňovat další věcičky do těch bundlů v Night Sky Temple. Mám tu vypsaný celkem 4 další věcičky, já jsem si to tak rozdělila do kategorií podle obtížnosti. Tak, první věcí, kterou dneska budeme potřebovat, je rybka, která se jmenuje Shimmerfin. Rybku najdeme u Einara v jezírku, chytá se pouze na červíky a můžeme ji chytit po celý den. Vytáhneme prut, pravým si klikneme, přehodíme si návnadu a jdeme chytat. Já doufám, že tu nebudeme věčnost, že to bude nějak odsejpat, protože některé rybky, OK, to by vůbec... mi musel jít nahodit prut. U některých rybek jsem totiž byla věčnost. Jsou tam i vzácnější rybky a tam právě i podle diskuzí psali někteří, že vlastně je stálo třeba 200 červíků, než jim ta ryba padla. Takže tady v těch bandlech budete muset mít nějakou trpělivost. Hele, pojďme zkusit... Ježi, to jsem se nerozeběhla. Dobrý. Pojďme zkusit hodit... Toto se ještě utrhnu, to budeme potřebovat. Já se přesunu sem, protože z toho mola mi fakt strašně... Já nevím, prostě v poslední době mi to nějak strašně blbne, to nahazování na tom mole. Nikdy předtím mi to nedělalo žádný problémy a teď to tak nějak jako... Nevím, dělá se to ze mě srandu. Taky není ona. Ach jo. Toto ale vypadá, že je Shimmerfin, protože ten je takovejhle. Ne, pust to. Přestaň skákat, ty potvoro. Ne, pust to. Yes, máme to a ani to nebolelo asi 6 nebo 7 pokusů. A než se teď přesuneme na další mapu pro poslední dvě rybky dnešní, tak si zajdeme za Einarem koupit recept. Budeme totiž potřebovat uvařit nápoj a ten si můžeme koupit od 5. levelu rybaření. Pozor na to, proto jsem expila. Tak, tady můžete vidět ten recept, je teda, jak už jsem říkala, od 5. levelu, stojí 1000 goldů a můžete si tam i všimnout, že potřebujete mech a lotus na jeho výrobu. My si to teda koupíme, no a mech a ty lotusy už jsme tady společně trhali, ty jsou tady na tom jezírku, ale jsou i vlastně takhle podél toho břehu. A mech je, nebo teda bývá taky tady takhle v tom okolí. Jo, tady máte další lotus, takže ty si nezapomeňte sbírat, když kolem toho budete chodit a můžete si sbírat i třeba dopředu. A tě máte nachystaný dopředu, než si ten recept pořídíte, ono se to v té truhle nestratí. No každopádně normálně to sbírám také v tom okolí u toho jezírka. Teďkon v tuto chvíli tam nic nebylo, nevím, možná to někdo teďkon přede mnou otrhal, protože lidí je tu spousta, ale... Může to být i tady na té louce, jako možná to může být i všude jinde, jo, ale tady ty dvě místa, tady takhle tadyhle ta louka a kolem toho jezera, tak tady to nacházím nejčastěji v takový té větší míře. Proto chodím sem na tyhle ty místa a o dalších,
upřímně ani moc nevím, jo. Je možný, že to je na více místech, ale tady to jsou takový moje oblíbený místečka, kam já chodím, protože tu toho bývá nejvíc. Každopádně, nebudu to tu sbírat hodinu, aby jsme měli nějakou velkou zásobu, protože takhle na ukázku do videjka stačí to vyrobit jednou. Přesuneme se domů a tady si u grilu, ono to zní jako divně asi, ale ano, je to u grilu, vyrobíme vlastně ty nápoje. Můžete si všimnout, že potřebujete jeden ten mech a jednu ten lotus a vyrobíte z toho celkem 5 těch nápojů. Tahle ta věcička je hodně dobrá i na výdělky, protože vlastně potřebujete jenom zainvestovat do toho receptu a ty suroviny jsou snadno k dostání, jsou jakoby nepotřebujete žádný velký množství těch surovin a vyrobíte toho docela dost a i slušně se to prodá. Takže pomocí tohohle já třeba na prvním účtě ze začátku, když jsem teda získala ten recept, dost slušně nahrabala. Takže určitě tady to doporučuju, když budete chtít vydělat a nebude se vám to nějak dařit, tak takhle ze začátku, než budete někde trošku vejš, tak vydělávat takhle pomocí právě tohohle nápoje. No a když se podíváme, tak 20 kusů s hvězdičkou se prodá za 560 a 30 kusů bez hvězdičky je za 570. Takže když si vezmete, že jenom trháte kytičky a potom tady chviličku zainvestujete času na vaření a vlastně sběr, ty je uvařený věci už, tak jsou to jakoby strašně snadně vydělaný prachy. Nápoj máme uvařený a vlastně, abyste taky se dozvěděli, co ten nápoj dělá, tak je to takový buff na rybaření, kde vlastně díky tomuto nápoji dostanete, jak je takový to zaměřování, taková ta závorka, když vlastně ten háček navídíte, bože moje vyjadřovací schopnosti, když navídíte ten háček, tak vlastně jak se objeví ta rybka, tak vy musíte tu závorku myší koordinovat, aby byla vlastně uprostřed té závorky ta rybka. A díky tomu nápoji se vám ta závorka jakoby rozšíří, že máte větší to zaměřování. Vůbec nevím, jestli jste to teď pochopili, protože mi přijde, že jsem to vysvětlila úplně retardovaně. Teďkon teda máme dvě věci na dnešní doplňovačku a přesuneme se do Bahari Bay. Další rybku, kterou dneska budeme potřebovat, je Mutated Angler. Anglera potřebujeme jednoho, dá se chytit v jeskyních, prý jak na Bahari, tak i v Kilimně. Chytá se opět na červíky a opět ho můžeme najít celý den. Já jsem ho teda vždycky chytala v téhle jeskyni. Tak, tady dole se přesuneme, opět vytáhneme prut a začneme házet. Nevím, jak dlouho tady budu, protože myslím, že toho anglera jsem zrovna chytala trošku díl. Každopádně tady v té jeskyni se dají nachytat a ona ho zrovna má, toho anglera. A já mám něco úplně božího. Já mám tu minimantu. Ale teda nejsem si jistá, jestli se mi podaří chytit, protože jak si můžete všimnout, tak je to retard lítavej a no, tak to se mi nepovedlo. Sakra práce. Já si schválně dám tady jeden ten boost, jo, tam je vlevo v rohu, si můžete všimnout, že jsme dostali nějaký boost. Dobrý, ale já nechci úhoře, já chci... Tam koukám, ty ryby loví kámen. Ne, další úhoř. Oh, máme tady dalšího... Podívejte se, jak pomalu navíjí. To je neskutečný, já ho nemůžu chytit s tady tím obyčejným prutem. Ona navíjí fakt strašně pomalu. A... strašně rychle to klesá, jenom co to nepustíte, když skáče,
Já chci sakra toho Anglera, jděte do háje s tady těma Batmanama. To není možný, mě prostě nepadne ten Angler. Mě klepne Pepka, já tady budu věčnost. Je, 6. level rybaření. Ještě potřebujeme jeden a budeme si moct koupit farmu na zlatý červíky. Ach jo, pojď Angler. Zas tady ten cripple, já nechci tady to. Tak, ale objevila jsem naprosto skvělou věc. Nějak se mi bugnula postavička. Ježíšmarja. Já jsem si chtěla dneska natočit jenom video a já nevím, co mám dělat teďkon. Nevím, jestli je dobrý nápad takhle držet konvici. Pomoc, já nevím, já nechci restart, ale budu asi muset. To vypadá tak strašně vtipně. Já jsem nahodila prut, potom jsem, jak už letěl do té vody, tak jsem spadla do vody, utopila jsem se, objevila jsem se nahoru a takhle právě mi to bugnulo. A já tu mám zase tady toho retarda. Pane bože, ano, Angler. Ježíš, jestli ho nevytáhnu, tak se naštvu. Mám ho. No a teď se přesuneme na další rybku a tou je Blue Marlin. Marlin se nachází na Bahari Coast. Je to vlastně nejlepší spawn u majáků. A dá se chytit celý den a opět na červy. Co se týče toho Marlina, tak já jsem chytala na různých místech, na různých těch přístavech. A našla jsem potom diskuzi, že pod majákem se vyskytuje nejčastěji. Takže jsem se přesunula pod maják a je pravda, že tam mi potom během... No, padl mi tam mnohem rychleji, než ten čas, který jsem strávila jinde, jo. Takže jdeme opět pod maják. Tak, tady takhle od majáku si přeletíme na tamhle ten ostrůvek maličkej, protože podle informací, takhle podle té... diskuze. Tam lidem padá nejčastěji, psalo tam spousta lidí, kteří mají více účtů, že na tom a tom účtu tamhle a tamhle padl na, já nevím, třeba 500 červíků a na tomhle ostrůvku, že se to potom dočetli, tak tady jim potom padl třeba na 100 červíků. Tady se rovnou vezmeme truhličku, dostali jsme koberec a budeme chytat prostě tady. Je teda pravda, že já když jsem chytala všude možně po těch jakoby, místech, který uvádí fandom, tak tam jsem taky nechal... To je on. Já mám pocit, že to je on. A já ho asi nechytím, protože mám úplně... Oh, to byl Marlin. Mě klepne Pepka na poprvý a já ho nechytla. Já mám totiž ten základní prut. A s ním se chytají takovýhle rybky docela blbě. Já jsem věděla, že si mám jít. No, tady to je tuňák. Doha je, tam to byl Marlin a já ho takhle mysnula. Tak teďkon budu tuplem naštvaná, pokud se mi nepodaří ho dlouhou dobu chytit. Já si zvýším takhle ten. Tak já jsem ale kráva. No, vidíte to jo? Prostě na poprvý mi tu padne. A já ho takhle prostě mysnu. No a teď mi tady budou padat tuňáci. Marlin je takovej ten mečoun. Takže, a tam to byl 100% Marlin, protože já jsem tam viděla ten růžek na tom nose. Oh, našli jsme nějakou lahev.
To bude nějaký questík. Recept. Líbí se mi, jak je na té vodě vlastně jenom stín toho prutu. A stín mých nohou je na té skále ještě, ale ve vodě zbytek mýho těla není a jen tam ten prut levituje. A teď jsem zase čumila prostě na blbosti a místo toho jsem se nesoustředila na rybaření. A málem jsem myslela i toho obyčejného tuňáka. To je přesně ono, já úplně ztrácím pozornost, vždycky se zakoukám do nějaký hovadiny a potom je katastrofa na světě. Nutně potřebuju změnu prostředí, už mě to tu neskutečně frustruje. Musím změnit prostředí, budu chytat tady. Ach jo, potřebuju nutně změnu, ne, že by mi to nějak jako pomohlo, ta modrá kolem mě všude, ale potřebuju prostě změnu. One hour later. Už zase potřebuju nutně změnu prostředí, již mě tady z toho drbne a nevím, kam mám jít. Všechno mi už vadí, ta modrá, začínám nenávidět modrou barvu. One year later. Tak, to máme všechny potřebné věcičky. Teďkon si to půjdeme doplnit do templu. To by bylo z dnešního videjka všechno. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět lajkem, komentářem, sdílením. A pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mi zanecháte odběr, moc mi tím pomůžete. My se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj. Ach jo, už mě to nebaví. Nebaví mě to. Nenávidím rybaření. Chyť se ty modrej.